Teď já mířím přímo na tebe, vole. Pokračující mluvené slovo. Dramatický závěr, vole. Ty se nesmí, vole. Tebe sama víc natočí, než si sama myslíš. Než se natočíš. Kolik vůbec hodin? Nevím, a to hodiny někde? Nevím, máme to hodiny někde. Děda říkal, a jen tam dám ty koule. A říkal, ano, to jen tam dej. Ty jsi si na to vzpomněla, ne? Půlce jo. Celou dobu, co jsem je, tak jsem mi děda ptal, odkud jste, která je která. A říkám, jedna jsem chodila do školy. No a která to byla, ta černovlasá? Nebo ta černovlasá? Jsou černovlasí. A to bude hrozně dlouhý video. Víš, že to je video? Nevím. No, tak vidíš. Ukaž to, ukaž mi display. Stojí sám oči dobrý. Jejzla. A to je dobře, víš co? Ty to teďka pošleš, ne? No, samozřejmě. A to úplně přehrát. 3 GP. Ne? Jde ti to? Ne, asi ne. Asi ne, to já si budu muset něco k tomu stáhnout, ne? No, to si k tomu stáhnu. Super, zima zase. Jo. A kde mám pracuje ten tvůj kamarád? Ten je ve škole. A chodí do nějaký díl, nevím kam. Víš postele. Aha, tak tam jsem sem přijel. Přijede autobusem ve 3. Tam. Kde máte zastávku pro druhý směr? Tady víc zastávek. Jedna je tady, druhá je u benzíny. No, ale to je všechno v tomto směru, ale ne v tom zpátečním. Nádraží. To ne. Jo, možná, no, ale když přijde tam odsaď, tak se na nádraží jako. No tak to je v obou směrech stejný, ne? Jo, jak to asi otočí jako ten autobus tady na tu zastávku. Ne, on prostě jede sem, dojede až někam, tam se otočí. Nebo ne? To jako ty lidi poveze tady po náměstí a pak zase zpátky, aby mohli tady vystoupit. A nejenom po náměstí, třeba, nevím. Po těch prdelí. No jasno, když pojede z těch prdelí a přijede sem, tak ty lidi musí takhle to někde otočit, vole, a pak je tady vysadit. Protože nemůžu zastavit tam. Nádraží. To víš, jo? Takže všichni končí na nádraží, prostě. To otočí. Protože všichni tam končí. A pak vyjíždí a tady bere ty lidi zpátky. Jo. Přijedu směrem jako od Komorna. No to fakt nevím, jako. No prostě na něj budeme ještě čekat, až přijde ten autobus, aby jsem došel, ne? Ne, přijede sem. Teď tady bude tady. Já budu jít z druhé strany.